Vodící psi se svými pány soutěžili na trase v historickém jádru východočeské metropole. Při cestě městem měli ukázat své dovednosti i poslušnost. No tak smyslem je samozřejmě ukázat vám, koukavcům, jak nevidomý člověk s tím pejskem funguje, jaká, když to tam klapne, ten člověk a ten pes, tak jaká je to stoprocentní dvojice, která si poradí se všemi překážkami v běžném životě. No samozřejmě za nimi chodí přísní rozhodčí a celou tu jejich trasu to projítí, bodují a potom bude to slavnostní vyhlášení. A je to vlastně kvalifikační závod, takže ty jsou každý rok v republice jenom dva. Letos je to Hradec Králové a v dubnu byla tahle soutěž ve Varnsdorfu. Vodící psi jsou pro nevidomé velkým darem, protože jim každodenně pomáhají při cestách například ve městě. Co všechno zvládne, řekněte mi. Najít jako autobus, schody zastaví, všechno vysoké překážky třeba vyhne. Ale co, hlavičku třeba, když potřebujete do krámu, potřebujete nakoupit, k lékaři, vás dovede všechno. No. Ti nejlepší účastníci soutěže vodících psů získali postup na mistrovství republiky.